17. listopad je nesmazatelný dnem naší historie. A nejenom naší, i kapely J.A.R., která v den sametové revoluce vznikla. A každý rok v tento den plní k prasnutí velký sál Lucerny. Ani letos tomu nebylo jinak. Ale zdáli se mi tentokrát trochu nervózní. Ne, nemám čas. Ježiš, pane, musíme. Tak jsi božrá. A pěkně z nadhledu, a děláme hezky. Podhled je nemoc českých kameramanů, na to se vy***e. Pokolikáte už máte velký sál? Velký sál dneska je asi po 23. Dvakrát tam to nevyšlo díky covidu, jinak by to bylo po 25. Ať se děje na Václaváku, na Národní třídě, cokoliv, tak tady je ta svoboda. Jsi nervózní před koncertem? To je vždycky široká otázka. Nervózní nejsem, ale mám obrovský respekt. Potřebuju mít svoji chvilku klidu. Byly časy, kdy to bylo bujaré, takže pro samou bujarost jsme nevěděli, kdy vylez na pódium. Rozespíval jsem se už, rozespívával. A vlastně vzhledem k tomu, že je hodina do koncertu, tak našinec tu formu tak jako ladí. Teď už je to poslední to vyvrcholení, tak jsem už jako takový ne jako nervózní, ale už mám chuť se ožrat. Rychle to domluvme a vypadněte. No počkej, ale... Zatímco si koukáte koncertem, který se zapsal do dějin rapové hudby, jdeme se mrknout na ostatní členy kapely Před. Tady se koncentruje hráč. Se koncentruje. To je dobré. Jaký máš rituál, Romane, před koncertem? Já mám rituál takový, že si dám jedno pivo a sedím tady vždycky před koncertem s Martinem Valihorou, to je bubeník, dobrý. Vyslechne mě moje starosti, moje věci, a poradí mi, co mám dělat potom, a vlastně dneska to je stejně takhle jako každý rok. To je čert, to je manažer kapely J.A.R. Dobrý večer, pane čert. Řekni mi, kde vidíš kapelu J.A.R. za 10 let a je to schopný ukočírovat ty kluky? Určitě. Vidím ji tak po celém světě. Pozdrav mámu aspoň. Zdraví mámu. Novinářům, kteří chodí na různý akce a pojídalí catering, se říká holubí letka. Mezi tu já nepatřím, protože si nikdy na žádném koncertu jídlo nedávám. Ty si hnízdo si vemu. Tebe se zbíhají sliny kvůli tomu hosímu hnízdu, viď? Já jsem právě na dietě, takže já si hosí hnízda odepřu až do Vánoc. Jo, takhle do Vánoc. No, přiznám se, že na Štědrý den asi zřejmě budu trochu prasit. A právě proto do té doby prasit nehodlám. A na závěr jedna novinka. Příští rok hodla kapela J.A.R. oznámit koncert ke svým 35. v největší aréně u nás. Nemám obavu z toho, že kdyby se ten barák povedlo naplnit, že nějakým způsobem vyhoříme. Na to už jsme příliš zkušení. Ty se, Romane, kdo to spunktoval. Já se do toho nebudu zasahovat. Ty se sám sebe. O to, koho myslí? Nevím.